Takže vítame vás v zápase, ktorý teda neočakávane nabral celku zajímavý spad po padnutí servera a videli ste teda kolo, ktoré sa nám zopakovalo. No a po neúplne ideálnom vyriešení, teda reštartovaní celé mapy, zdania MR a 10 000, sa nám teraz Majestic Lions dostali k tomu bodu, ktorý sme videli, že sa pomaličky blížil k ich výhre, tak si ho teraz pripísali pomerne celku od znova. A ještě jedna důležitá informace, kterou je potřeba vědět, že skore není 1-0, nejbrž skore je momentálně 7-3, což jsem zvědavý, třeba jak se to bude řešit v polovině, když nad tím tak přemýšlím, ale to už není na mě. Tak, ono v skutečnosti skore je úplně jiné, takže abyste v tomto momentě věděli, se nacházíme v části, která zatím poměrně v celku vyhovuje Majestic Lions, protože je to aktuálně teda 7-3, jak dobře počítáme a vidíme u seba. U vás to bohužel teda v tomto momente si to musíte nastaviť vo svojich predstavách, vo svojej mysli. No a dá sa povedať teda, že zápas jednoznačne v tomto momente absolútne bez pochyb obidva týmy trošku asi vychladli. Ja myslím, že určite vychladli, že přece jenom, no když seš rozehraný v zápase, seš nažhavený a pak hodinu nic neděláš, takže to je nejenom s tou hrou, ale i s tvojí psychikou něco udělá. Tak uvidíme, jestli se Gunner zvrátí zpátky do zápasu. Čtyřbodový náskok na straně Majestic Lions. Blue tady vypíná Rayla Natural. Získává jeden kill, ale okamžitě Russell, tak zabil Kaparza. 4 versus 2, vypadá to, že Majestic Lions si opět připíší tohle kolo na svoji stranu. Nageta Natural, poslední dva hráči Gunner proti čtyřem. Ale jen pozor, protože Natural zabíjí Nia. Ale Russell to vrací zpátky na Natural a teďka Naget. Ten jenž měl skoro agenta v zápase. Proti třem hráčům, uvidíme, jestli mu třeba ta pauza naopak neprospěla, ale nope, Uno, dozad, backstep a skóre 8-3 pro Majestic Lions. Je příjemná situace teda, no ale viděli jsme, Bakej se nacházel vo všetkých stranách, na které se len mohl pozrieť, bol nějaké CTčko, takže Majestic Lions v tomto případě o něco lepší úloha. A jednoduché kolo pre nich, druhý bodík od toho, ktoré štartu, takže ten hype, v ktorom boli a to rozohranie sa evidentně v ich podaní, a nielenže pokračuje, ale ešte aj napreduje, pretože mám pocit, že tie kola Gunrunners akoby sa dostali do nejakej frustrácie po tom celom nejakom padnutí serveru. No tak ono je hlavne obrovský problém je, že ty si predstavíš, že když sa teďka budeš snažiť, tak... Jaká tam je komunikácia po týmu Gunrunners? Ono ešte normálne jumping ze skoku a z otočky dokázal ešte získať. No ale po tých dvoch veľmi nepríjemných misoch, takže ešte musel zachraňovať situáciu. To sa historie neptá, ale Kaparzo sa tady zmocnil VIPa. Uvidíme, jestli se tady podaří Gunrunners vyhrát kolo, nebo ne. Natural ale zabíjí Nia, Virgil, tak to i hned může vrátit, ale byl to nakonec Blue, který zabíjí Kaparza. 3 versus 3, ale Natural na 4 životech. Přestože má VIP, takže jeho životy nejsou zase tak důležité, tady ještě navíc Bludek zemi. Virgil získává kill na Shadeovi, zůstává tam Rail připravený a Virgil pokračuje dál. Zůstává poslední Natural se 4 životy. Ako zvláštne, nějakým způsobem samozřejmě dá se povedat, že jim to teraz vyšlo. Ale nechápem jednu vec, prečo sa po nich takto rozbehli na tú dlhú, na tie vecka. Predstav si teraz nejaký dobrý dream s tými techmi, nejaký dobrý aim. Jednoducho hlava a zrazu je tá situácia 3 versus 1, povedzme Russell, ktorý bol na tej dlhej. Neviem, prišlo mi trošku zbytočne, mali tam jednoducho dobrú pozíciu. No ja si myslím, že tady totiž díky tej pauze tak zmizí jedno slovo a jedna vlastnosť človeka, ktorá sa jmenuje trpielivosť. A tak všeobecne, samozrejme, to je to, čo rozdeluje tú profesionalitu. Natural 1 versus 2 klač se 4 životy. To bude veľmi nepríjemné proti M4, aký by to bolo opačné. Ale pozerajte sa, ako Virgil čaká, tak toto bude nepríjemné. A pozrime sa aj na poslednú... Natural se 4 životy. A 3 sekundy do konca kola. Tak toto bolo veľmi tesné a Natural môže teraz ďakovať Bohu, že si zvolil túto cestu, ktorú si zvolil, pretože to stálo Majestic Lions kolo. A... Ešte tam bolo také mierne zaváhanie, mohli sme vidieť naozaj, chýbala taký trošku presnejší flik a hociaká strela, hociaké časti tela Naturala by bola smrteľná, takže to bolo naozaj veľmi tesné. No a hlavne hezky zahrané ze strany Naturala, že sa vykašľal na plant bomby a proste jenom chtiel obejít Virgila, což sa mu nakonec podařilo. No a co jsem chtěl říct tak je, že díky té pauze, tak možná z týmu zmizí trpělivost. A taky niečo sa nemôže dělat. Začnou hrať hodne agresívne. Má je to, co jsem slyšel třeba například od Gunrunners, že opravdu teďka to chtějí ukončit rychle, ať už je jejich prospěch nebo ne. To je také trošku zvláštné a vtipné zmýšlení, samozřejmě také to něco je neakceptovatelné na profesionální úrovni, takže
aj pokiaľ by ten delay bol dvojhodinový a čakali tie dva týmy, tak na tej pro úrovni proste tá, ten fokus a pripravenosť musí byť úplne 100%. No, sme v Česku. No ale niekde začať treba, takže je škoda, že by to takto týmy naozaj brali. A 4 versus 4 tady teď momentálně až na ten Nuge, ten 28 život. Timing. A Natural tady byl nachycený, nachytaný bez kalhot. Že Neo ho okamžitě poslal k zemi. 4 versus 3 na Nuget na 28 životech. Bomba jde pomalu k Bčku, kde je zatím jenom jeden hráč, Majestic Lions, kterým je tady Blue s Famasem. Podle toho, jak to vyzerá, zdá se teda naozaj, že hráči s touto bombou na Bčku určitě půjdu. Vidíme rozloženě všetkých CTčkárov, Russell. A bude záležet, co tady udělá Blue. Tohle je čistě Blueově režii, jestli tady získá jeden nebo dva, nebo dokonce tři killy, vypadá to, že zatím získá jeden, dokázal zabít i Raila. I přes Hčko, které velmi nepříjemně bouchlo přímo vedle něj. No a Kaparzo, na druhé straně mapy, 15 vteřin do konce kola, takže tady už nic neudělá. Majestic Lions si vemu ten devátý bod. To bude výhra, prehra, takže jsem zdravý na ten finanční stav, kterým budou Gunrunné zovplývat. Ještě to bude pokud Kaparzo umere, protože jde naozaj zlou stranou a Russell v tomto případě v lepší úlohe. Pozeral se na ten teda chrbtom. Otočený Kaparzo, no a v tomto prípade teda, ako sme mohli predpokladať, výhra, prehra, nepríjemný stav, ktorý doprevádza Gunrunners v tomto kole, bude teda čiastočný nákup a teda Forosby, vidíme tam dva teky, tri teky, dva digle, vesty, helmy, granáty, čiže absolútne plný Forosby do posledných dolárikov, jediný teda šejt, ktorý má trošku viacej peňazí, ale teraz neprejme. Ten Forosby nevychází úplne dobře, protože Neo okamžite otevírá na Kaparzovi, takže početní výhoda už na straně Majestic Lions. 5 versus 4, bomba prozatím leží ještě před playgroundem, tam se směřuje dokonce jeden z hráčů Majestic Lions. Až tak troufalý byl. Tak ale toto vyzeralo na svoj flash. To bylo jako team flash, no? No, to byl nepříjemný team flash. Ale naštěstí Shade nikdo nepotrestal. Bylo by taky pravděpodobně oboj strany aj pre CTčko, ale nepotešil aj tak. Znepríjemnil stav. No ale Majestic Lions teda v ich prospech sekundičky krásne týkajú. Naopak Gunrunners sa musia niekam presunúť. Railo, ktorý má taktiež iba 25 životov. Kaparzo, ktorý už je mŕtvý. Na opačnej barikáde teda 5 hráči s plnými zbraňami a čo bož to horšie s plnými životmi. Vidíme, že bomba sa v tomto momente dostáva pred pečkový plend a budú tam teraz chcieť utočiť v splite 3+1. Uvidíme, či to bude úspěšné. No, hráči Majestic Lions jsou celkem daleko, takže minimálně si myslím, že tady bude ale bez problému položená odsadu. Bomba, ale přichází flank od dvou hráčů Majestic Lions a tady je otázka, jestli si tenhle úhel vůbec pohlídají, protože vidí, že dva hráči tam jsou, jeden hlídá monster, druhý hlídá short, takže tohle by měli vědět. Otázka, jak se tam Railo postará o toho Nia, jestli to dokáže získat, nakonec ne, a to je velká chyba, protože tohle je okamžitě náběh ze všech hráčů, ze všech stran, ale nakonec tak to vypadá o něco lépe. Tak pozrime se na to. Tak ještě nakonec nějakým zázračným způsobem Gunrunners vyťahuje esíčko z rukáva, tak to je naozaj králík z klobouka. Přesně tak, protože to největší překvapení, které bylo postavené před tím monstrem, tak právě selhalo. A přesto to dokázali vytáhnout někde jinde. To bylo dobré. A celé to ukončil nakonec teda tech. Takže velké plus Gunrunners, taky to ťažký nákup a ještě k tomu teda začínali o jedného hráča menej, tak klobůčík dole. Imaginárny klobúk dole pred Gunrunners v tomto momente si zachraňujú kožu a pokračuje v tom práve na nový shade a vyzerá to tak, že Nuget taktiež ešte tu na poza barevol sa bude Russell pokúšať zachrániť Bčkový plant. Kaparzo odstreluje jak dielostřelectvo Deaglem, ale Russell letelo na nej až moc granátu a strel na to, aby prežil. Navíc ešte Raylo dokázal zabít Virgila Wallbangem a zústáva poslední Neo a vypadá to, že po polovine uvidíme skore 9-6. Teda předpokládám, že server bude nastavený tak, aby to poznalo polovinu. 4 versus 1, Neo, poslední hráč Majestic Lions. On jde savenout? Takže to teda není polovina, protože skore zápasu bude po tomhle kole 9-6 a to je první polovina, takže to polovina nebude teda. Že se bude hrát s tím skorem, takže Majestic Lions budou hrát asi 20 kol na CD straně? No v každém případě nevím, teraz som ostal tiež trošku zmetený. Možno, že Neo si to nevypočítal, alebo my to tu zle počítame, no. Ja teď neviem, jestli Neo třeba jenom neví o tom, že tohle je vlastne poslední kolo, jestli mu to třeba teďka nikdo neřek. Protože teďka po tomhle kole, co Gunrunners, vidíš, Nuget píše k jeho, tohle je půlka, 6-9. Áno. Takže Neo asi si to, jsme nevěděli, že je poslední, no samozřejmě, takže tam byla akorát chyba u Majestic Lions, že si neuvědomili, že tohle je poslední. No a děti, právě proto to máte dávat škole pozor pri matematike, abyste si dokázali vypočítat 1 plus 1 rovná se 2 a
3 plus 3 rovná sa 6 a 9 6 rovná sa končí strana. Takže v tomto momente... Nás v matematice neučili, že při 9 6 se mění strany teda. Fakt, akože to je Pythagorová veta. Tě učil Gaben? No, to je Pythagogabenová veta, kedy jednoducho 3... 9-6, ti ukončuje stranu. Každopádně Ebot právě napsal do chatu, že druhá půlka začíná, ale druhá půlka úplně nezačíná. Protože Gunrunners jsou stále na straně T a Majestic Lens stále na straně CT. Budeme doufat, že se to... Trošku to tu zaváňá ještě maličkým dalším delayom. Možná spíš dalším jenom restartem. Vidíš právě teď, že se... O, tak jestli jste si zapamatovali to skóre, že jste přičítali body, tak právě teď jste v high, protože je to opět 0-0. Skore 9-6 pro tým Majestic Lions, ale Majestic Lions mají hrát, teď hrát za teroristy. Ne za CT a nemají mít 10 tisíc. To je taková hádanka trošku, taková... Takový rebus, který tady musíme vyřešit. No a 5-6 pro Majestic Lions, ale Majestic Lions mají být za teroristy. Přesně tak je to teď. Takhle je to správně, až na to, že skore je teda 9-6. Pro Majestic Lions. Takže v tomto momente si teda v hlave všetci pekne predstavíme 9-6. Nebo spíš 6-9 v tuhle chvíli. Alebo 6-9. My tu samozrejme podvádzame, teda ty podvádza si to tu píše jak špolkár. Ja nenápadne pravým očkom budem žmuriť do toho papieru a tváriť sa mudro. No ale čo vidíme na tejto strane teda je v tomto momente rýchly útok smerom na... Ja nenápadne pravým očkom budem žmuriť do toho papieru a tváriť sa mudro. No ale čo vidíme na tejto strane teda je v tomto momente rýchly útok smerom na to B. Ešte na chvíľočku sme tam mali bug, lebo sme nemali prepustu zo strany. Keď sa to menilo, Uno pekne otvára na Bčku, pokračuje Virgil. A veľmi rýchlo dva hráči týmu Gunrunners umiera. V tomto momente je teda Bčkový plant dobitý. Vidíme aj položenú bombu a trojica Nugget, Caparzo, Raylo budú musieť dobývať tento plant, ktorý je zatiaľ veľmi pekne zakusnutý. Majestic Lions, Raylo sa pokúša, Uno je mŕtvy. Situácia sa nám teda trošku zlepšuje pre Gunrunners, ale stále veľmi tragická. Položená bomba, bomba tiká, sekundy plynú. Štyria hráči Majestic Lions stále držia a kryjú bombu. Čo viac, ešte si Neo poradil s Virgilom, s ďalšími dvoma hráčmi, Raylo a Nugget je mŕtvy. V tomto momente posledný Caparzo, ktorý ešte drží nejaké to železko v ohni, ale to veľmi rýchlo zhasína. Blue si poradil aj s Caparzom a Majestic Lions si pripísajú prvý pištolkový bodík. A to nám značí 10-6. Znova som žmurkol pravým okom na Dýho papír a tvarím sa mudro. Se teď cítím hrozně profesionálně, že při komentování si něco zapisuju a držím v ruce, fixuje jako... Neskutočne, momentálně tento komentár úplně taky zvyšuje to úroveň komentáru, že cítíš sa důležitý. Ale cítím se hrozně důležitý. Každopádně Blue, Hečko správně letělo, navíc ještě Uno zabí Raila. To znamená, že mi Majestic Lions pokračují dál v tom rozjetém vlaku, kterým jsou. Což je vtipné, protože právě na mapě projel vlak. Bude tady připraven, ale Uno opět získává další hlavu na Naturálovi. To zatím nevyzerá pre... A pořád je tam ale připravený Nugget na blízko. Se zbraním v ruce. Dam. A Nugget dokázal zabít Blue, ale Uno si připisuje už triple kill v tomhle kole. Sice tam poslal Blue a trošku jako bait, ale nakonec proč ne? Zbývají poslední dva hráči, kterými jsou Caparzo a Shade. Ty jsou rozměstněný strategicky. Na obi dvoch stranách mapy, Caparzo na Bčku. Podľa toho, čo vidíme, je evidentne za barelmi a Shade je vyťahnutý na veckách pri medzi dlhou a krátkou, smerujúc smerom do dverí. A hráči Majestic Lions sa v tomto momente teda pomaličky presúvajú pred Bčkový plen, kde bude teda súperom práve Caparzo, ktorý je takto skovaný za barelmi, evidentne, aby urobil nejakú kulehu. Uvidíme, či mu to vyjde. Digel je silná zbraň, pokiaľ by to hráči nečakali, mohlo by to byť celku zaujímavé. No, hráči si momentálne zatím ty barely neproskúmali vôbec. Aj, je tam ale Virgil. Virgil už v tomto momente Shade blízko. Bude prechádzať smerom. Aj, tak teraz som naozaj zvedý, keď sa Caparzo pozrie. Uvidí teda Plantera. V tomto momente použiaľ nemal nikoho na dosah ďalej, aby pokračoval. A hráči teraz môžeme vidieť, že trošku zvuk urobil problémy a Caparzo, veľká smola, Russell môže ďakovať Bohu, že stihol zachrániť svojho spoluhráča, lebo tam trošku panicky behal. No a posledný Shade teraz s Diglom bude chceť zachrániť túto situáciu. Bomba je však položená, pozrite sa na ten nepríjemný Molotov smoke, ktorý teraz prišiel na tú krátku. Smoke nablízko, Molotov na diaľku, no a tento fullout z Diglu nebude presný a to si pripíše Majestic Lions ako druhý bodík. Pekne to tu preškrkaj, Di. To je ono. To je ono, papier dostáva zabrať. 1-11-6 pre Majestic Lions a v tomto momente teda
už vyzerá to z Gunrunners veľmi zle. Necítim z hry vôbec nejakú takú, pokúšanie sa o nejaké... pokúšanie sa o nejaké... A to vypadá to, že tady máme upgrade, že lidi na streamu už vidí skore, ale my ne! To je nefér. Toto je veľmi škaredé, toto je veľmi škaredé. Každý budu teď koukať sem, no. Pozrite sa, jak s nami vytrikovali. Na pravej strane vidíme teda na streamu už správne skore a zatiaľ čo u nás na počítači teda priamo z hry vidíme ešte zle. Toto je nejaká toto, to sú nejaké čary Mary, to mi nepáči. Kouzla, no. To sú nejaké kouzla. No a pozrieme sa na ten rýchly prechod teraz cez dvere, aj napriek tomu, že tam bol molotov, hráči sa teda pokúšajú prejsť smerom na ten ačkový plen, bomba je stále vyhodená. Pomerne ďaleko od plentov. A Uno vede ten útok směrem na ačkový site, kde se prozatím nikdo z hráčů Gunrunners nenachází. Už teprve teď, mám pocit, že to byl Nugget, který tam pomalu jde a dokonce se podívejte, jak Uno se dokonce i vrátil. Protože mu to přišlo opravdu podezřelé, že na tom háčkovém sajtu vůbec nikdo nebyl. Teď až teprve Nugget jde do banky. A nakonec, já nevím, jestli teďka Una viděl nebo ne, vypadá to, že ano, protože to je na ně nachystaný. Ale co je důležitější pro Majestic Lions, je to jasná známka toho vzít bombu a běžet na to háčko. Tady ten smoke opět nedopadl správně, trošku jiný smoke, ale to vůbec nevadí. Protože důležité je, že bomba bude položená. Raylo si tady přišel pro Una, ale Virgil teď může pustit spray do smoku a podívejte se doprava nahoru, jak ty killy padají. A Natural zůstává poslední proti čtyřem hráčům s Deaglem. Navíc je tady ještě uzavřená, už Virgil ho tady tečkuje. To prošlo, ale krásná tkaně. Hlavička, ale Natural je tady trošku připálen. Takže trošku ho oškvarilo pri. Pořád ho čekají ještě další tři hráči, kterým musí poslat podobnou hlavu a nakonec nebyl to Russell, který zabil Naturala. A máme skóre 6-12 pro Majestic Lions. 4 kola od celkového vítězství. Naozaj v tomto momente sa nezadržateľne Majestic Lions blížia nie k map pointu, ale dokonca už k match pointu, keďže vyhrali prvú mapu. A podľa toho, ako vidím práve na streame, skore nám veľmi pekne ukazuje teda aktuálne skore 12-6 pre Majestic Lions a Gunners začína mám taký z nich tušák pocit, ako keby sa naozaj vzdali. Dúfam, že sa len pletiem, pretože ešte by pevne mohol byť celku zaujímavý zápas. První trady přišly na obou stranách. Nugget a Uno jsou mrtví. 4 versus 4, ale podívejte se, kde je Natural. Tohle se hráči Majestic Lions absolutně neskontrolovali a Natural je teď v úžasné příležitosti zabít hráče dozadu. Akorát je problém, že možná to až trošku překombinoval a možná čeká až moc dlouho, protože dveře se zavřely a teďka to půjde slyšet, když je otevře, ale i tak. Pořád je na výborné pozici, podívejte se na to, Natural tady může otevřít dveře a teď může postřílet všechny hráče Majestic Lions, nakonec zabíjí získává dva fragy. 23 versus 2, ale kdyby vyšel o něco dříve, tak by možná toho udělal víc. Blue a Neo, Blue zabíjí Shada, 2 versus 2, ale ještě pořád je tam schovaný Raylock, o kterém hráči prozatím neví. Přichází Fake Plant, který zatím nic nezjistil, ale Raylo. Tady jde obou dvou hráčům dozad, získává první kill, přesouvá spray. A Gunrunners se probouzejí od té pauzy. Naozaj teraz krásný kolo od Naturala a hlavně v tomto momente úplně rozbil útok, který mal smerovat na bečkový plant. Otvoril ty dvere v geniální moment a podarilo se mu teda zabít až dvou hráčů a ještě dokonce prežít. Takže v tomto případě naozaj velmi krásným způsobem byl schopný ještě zvrátit tuto tragédiu, která se tak nebezpečně blížila. Takže ještě nakonec Gunrunners nemají posledné slovo. Gunrunners nemají ještě poslední slovo, ale pořád skore 7-12 a ještě čeká spousta práce. Uno, když se podíváš na Unův nákup, nevidíš tam něco zajímavého? Nějak tam ta pištolka dostala nějaký elektrický výboj. Pištolka navíc. Pištolka dostala tak nějaký elektrický výboj. Neo, každopádně otevírá na Nuggetovi, takže opět výhoda na straně Majestic Lions. A to pomaly skoro každé jedno kolo teraz, co jsme viděli po změně stran, naozaj kuse v kuse Majestic Lions krásně otvára. Gunrunners musí zachraňovat, no a keď prostě dojde taká situace, kterou si právě predošle kolo vyrobil Natural, tak budu mít ještě obrovské problémy s tímto. V konci šata je tady, Shade tady se scoutem. Hodně odvážně, Caparoso zabíjí Virgila. Jsme zvědaví, jestli se Shadeovi tady podaří někoho trefit. Přichází okamžitě counter flash, hráči už jsou relativně blízko. Shade ještě pořád nikoho neviděl, každý jeden skok. Caparoso získal kill, ale hned byl trainu traslem a teďka Shade
se scoutem tady na sajtu, už jdou na něj ze všech stran, krásná hlava na Nia. Ale otázka, jestli to bude stačit, Shade tady může pokračovat, bomba bude položena, Russell pokládá bombu, 3 versus 1. Ale Russellovi se nějakým způsobem podařilo dostat až na long, dokonce Shade dostal nahitováno od svého spoluhráče, ale Shade si tady přijde pro ten poslední kill a 3 fragy v tomhle kole, krásná práce z jeho strany a Gunrunners ukazují chuť hrát. V tomto momente naozaj teda len tak zachraňují, právě vďaka jeho 5-7, který teda našel svoje obete, len tak, ale toto bohužel byla trošku chyba Majestic Lance, že tam išli tak ľahko vážně. Takže uvidíme, že či budú schopní ešte tieto chyby napraviť. Ten nákup na ich strane je teraz vďaka Plentu celku taký zaujímavý. Vidíme tam scout, vidíme tam Kalach. Ale aj plné nákupy granátov, vesty a helmy. Takže evidentne Majestic Lance v tomto prípade chcú riskovať, chcú to prepušovať, ale Kapar so závepkom a ešte skoro späť 2000 dokázal pokračovať. Veľká škoda, že nemá teda lepšiu pištolku. Kto by dokázal evidentne prežiť a situácia by bola razantne lepšia pre Gunrunners. Dva mŕtvi hráči na strane Majestic Lance a Gunrunners všetci piati, aj keby mal Kapar za maličko životov, ale stále 5 versus 3 je 5 versus 3. Takže v tomto momente pozrime sa Kapar za 100 dolárov. No bohužiaľ evidentne by si tú pištolku určite gavebku pri dal, pokiaľ by mohol, tam minimálne za tých pár dolárov, tá 5250 dokáže byť veľmi, veľmi kvalitný spoločník k AWP-ku. A veľakrát sa hodí práve, keď zabijete AWP-kom, alebo mysnete a hneď cvičnete, tak vtedy dokáže byť tá pištolka veľmi silná. No ale pozrime si teda rýchly útok smerom na večkový flank, Majestic Lance bude utekať, ale pozrite sa na ten flash, ktorý dostáva Shade, napriek tomu si poradil s doublekillom Bulla, Nio umierajú, až Russell si poradil s jedným z hráčov, ktorí na bečku držali tento plant, ale stále tu je Raylo. A poslední dva žijící hráči Majestic Lions, tento molo jsou rozestavený naprosto skvěle. Já nevím, jestli si to viděl, ale jeden z hráčů byl v hevnu, druhý byl na shortu a třetí byl ve vodě. To je nekompromisní rozestavení. No a skoro 9-12. A Gunrunners pomalu, ale jistě se probouzí k životu a chtějí tady ještě hrát. Navíc poslali právě teď Majestic Lions do Forzbaje. Tam je jedno héčko, jeden flash, lepší pistolky. To je vše. No, je to také poměrně až pomalu čisté, jako Nio, iba s Glockom, Virgil to jisté. Ono ten plný Forzbaj mali predošlé kolo s Kalachom, so scoutom a stackmi. Toto kolo si už nemôžu dovoliť nakúpiť, takže dali si Echo, aby mohli mať ďalšie kolo Kalachia. Rozhodli sa to Echo zahrať hodne rýchle a zatím im to moc nevychází, až na to, že Russell dokázal získať jeden kill, 4 versus 2. A navíc podívej sa, kde je bomba. Bomba teďka leží osamile na Bčkovém sajtu a hráči sú pred konektorem. Ale už asi nedopadne moc dobře, ale zase na druhou stranu Blue našiel Vipo. A musel by sa stať slušný zázrak, aby Blue s týmto niečo ustrojil. Hrozná chyba, ktorá je spojená teda s nejakou hroznou chybou Gunrunners. A obávam sa, že tá tikajúca, respektíve blikajúca bomba na radare rovno pred všetkými hráčmi Gunrunners s jasným vodítkom, kde asi budú Majestic Lance. Vidíme aj teraz Rayla, ktorý nemal problém poradiť si jak s Bluom, tak s Russellom. V tomto momente kvadrakill v podaní tohto českého hráča. Bezproblémové kolo Gunrunners, ale čo si budeme klamať, Majestic Lance, ktorí mali ledva pištolky. Toto bude to kolo, ktoré môže začať rozhodovať z 12-10. A Majestic Lions, ktoré sa teraz trošku zasekáva, ktoré sa zabrzdilo a zaspalo na Vavrínoch. Uvidíme, či Gunrunners z toho budú schopní využiť, alebo sa Majestic Lions dobudia. Double OP taktika na strane Gunrunners, teda na overpase sem tam videná. No, bylo by to zajímavé, kdyby teďka Gunrunners vyhráli túhle mapu a pustili by sme sa ešte do třetí mapy po té hodinové pauze. To je ako hráči by byli šíleně unavení. To určite áno. A hodně bych se díval, kdyby nakonec ještě v té třetí mapě Majestic Lions chtěli vyhrát vzhledem k tomu, že to mohli ukončit už teď a mohli to mít za sebou. A navíc ten tým, který odehraje tenhle zápas, tak hned bude hrát o třetí místo, že jo? Takže no, nebude to úplně příjemné, ale nebudeme předbíhat. Majestic Lions, tak to vypadá, že se budou chtít dostat na Bčkový site a taky už vyběhli. Natural získal kill, ale i hned byl trainout Blue. Rayo tady nedokázal nic udělat a Blue pokračuje v úřadování 2 versus 4. Nugget a Caparzo, kteří jsou prozatím daleko, jenom Nugget je blízko, ale otázka, jestli tady dokáže něco udělat Blue. Je na 4 životech, tady by ho Nugget mohl zabít, ale Blue se 4 životama získává kill a možná si tady dojde i pro Ace, ale vypadá to, že to Hčko by mohlo najít cíl, nakonec zase ne. A Caparzo zůstává sám. Jedna versus 4. To asi pravdepodobne je jasné, že bude chceť kempiť AWP-ko. Finančný stav naozaj im úplne nesvedčí. Takže v tomto momente jednoznačne asi bude čakať skôr nejaké exit fragy, aby mohol urobiť škodu na Majestic Lions strane. Ale obávam sa, že nič viac z toho neuvidíme. Bomba tíka už veľmi rýchlo a v tomto momente sa aj Caprazo bude musieť trošku stiahnuť do úzadia, aby ho zbytočne moc nepoškodila. No, moc ho nepoškodila, škrábla ho na Kevlaru.
No, to je iba v prípade, že by po ňom niekto rašoval, ale v tomto momente teda ukempil Avepko, čo je na jednej strane dobrá správa, ale je to na druhej strane veľmi zlá správa, že museli ho kempiť, pretože si Majestic Lions pripísali teda 13. bodík a to nie je vôbec dobre. To nie je vôbec dobre, pretože znova sa pustili Majestic Lions do vyhrávania kôl, čo môže Gunners robiť obrovské problémy, pretože im nechýba naozaj veľa do match pointu. To bude veľmi ťažké. 3 body chybí do toho ukončiť túhle mapu a rovnou tak sa podívať do finále proti Extatusu, ale Gunners v posledních kolech ukazují, že chtějí hrát, jako například teď, kdy Nugget zabíjí Virgila hned na začátek. 5 versus 4 pro tým Gunners. Kaprazo tady s VIPem v konektoru asi neví, nebo nevím, jestli může slyšet ty hráče, kteří tam skákají na žebřík, protože jestli se nepletu, tak to by měl být boost do hevnu, tam na tom zábradlí. Dobrá pokus, dobrý a Nugget to využil, Blue je mrtvý. Tak tento boost v tomto momente naozaj Majestic Lions nečakali a stalo ich to život. Stalo to život Blueho a Virgil tiež na začiatku miera, takže Majestic Lions teraz z nepríjemnej situácii čeli proti Gunrunners o dvoch hráčov menej. Podľa očakávania Uno dobre miery, ale bohužiaľ jeho gulka nenašla obeť. Naopak Vic ešte odešiel z 30 životy. Naopak opačná barikáda bola schopná trafiť práve Una, čo viacej Raylo prichádza a poradil si s Russellom. Ešte tu na vidíme Avepko bojovať. Raylo naopak okamžite umiera, ale tak situácia 2 versus 4. K tomu 4 hráči Gunrunners absolútne s plnými heltami. Kaparzo už od začátku kola neuvěřitelná trpělivost v tom konektoru. Áno, to. Stále skouplí na to samé místo. Už asi minutu a půl. A vypadá to, že nakonec Majestic Lions se rozhodli jít přes short a tady se potká s Nuggetem. Nugget padá, ale Kaparzo teprve teď zasáhl. To je ten moment. Tak ho hned zkusil pozdravit zpátky přes dveře, ale zbývá 15 vteřin, to je hrozně málo času. Navíc Kaparzo si otevřel dveře, byl tam připravený s VIPem, ale nestačilo to. A Neo dokázal zabít Shada, ale Natural to i hned tradenul a další vyhrané kolo na straně Gunrunners. 11-13 skore. No a ještě tady uvidíme hodně blízký výsledek. Určitě ano, naozaj posledné všechny zápasy jsou neskutočným způsobem těsné, však jsme viděli i Extatus proti SUB 16-14. V tomto momentě takisto Gunrunners proti Majestic Lions. Veľmi napätá situácia na obidvoch stranách a tesne vyhratý Majestic Lions predošlú mapu. No a v tomto momente teda Majestic Lions, ktoré malo len tak na nákup a zvolili teda Deagle s Tekom a tromi kalachmi. Takže taký, povedzme si pravdu, plný forcebuy. Forcebuy natoľko, povedzme, bohatý, že boli schopní kúpiť tri kalachy a nejaké tie granáty, vesty, helmy. Na opačnej strane vidíme M4, to znamená, že tie vesty boli treba aj helmy. A teraz Kaparzo, pozrite sa, ako okolo neho svištia gulky a napriek tomu je schopný sa ešte otočiť a zabiť Virgila, pokračuje double killom, cestrom. Mohol byť z toho aj triple kill, ale len tak tesne misuje tretieho hráča týmu Majestic Lions a teraz myslím, že Neo môže ďakovať Bohu za to, že prežil, ale ešte je tu stále Nugget, ten si poradil s Bloom. Uno chce zachraňovať situáciu, Uno pokračuje, double kill, jak Kaparzo, tak Nugget padajú a situácia sa teda rázom stáva ešte o niečo zaujímavejšia. Minúta dokonca, traja hráči týmu Gunrunners, Raylo, Shada a Natural budú musieť čeliť proti dvojci Neo, Uno, ktorí majú svoju bombu a Uno teraz sa pokúša o ďalší kill na Ačkovom plente, ale to sa mu nedarí. S bombou na chrbte nakoniec otáča a vyzerá to tak, že pôjdu ešte trošku zaujímavým spôsobom útok na A, že by naozaj chceli ešte pokúsiť sa útočiť na plant, ktorý bude ťažší na dobíjanie. Uno jde do konektoru a jeho spoluhráče na longu. To vyzerá iba ako fake. Nakoniec to teda vyzerá iba, aby urobil nejaký bordel v dverách. Neo sa pomaličky pokúša cez dlhu prejsť a niekoho nájsť. Uvidíme Una, ktorý bude smokovať evidentne z tohto miesta jednu z časť plantu, asi to pravdepodobne bude niekde ku kontajneru, aby smokol CT štart. Hečko pekne letí do banky, kde by malo trafiť jedno z hráčov. Nakoniec nie, nikomu to neminulo. Railwashed. Vyzerá to nakoniec, že Neo prejde na ten plant efektívne, ale tu je stále skloný Raylo pri banke. Uvidíme, či Neo to bude vedieť. 15 sekúnd ostáva, teraz ten smoke vyjde práve Natural, čo bola obrovská chyba. Môže pokračovať Neo, mohol dať double kill a ešte zachrániť situáciu. Bomba sa však stihla plant, Nuno si poradil s Raylom a je z toho ešte napíname kolo. Veľmi krásny clutch round. Títo dva hráči Majestic Lions môžu týmto kolom rozhodnúť, pretože naozaj to bude pre Gunrunners tragédia, pokiaľ by Uno trafil. Shada, to sa nedieje a zachránca Gunrunners a v tomto momente hrdina tohto týmu, ktorý defuzuje bombu, zabíja Una a ešte drží svoj tým v tomto zápase o grand finále Playzone ligy 2016. Tak, toto bolo tesné, toto bolo naozaj neuveriteľným spôsobom tesné. A vyzerá to tak, že bomba jediná zachráni ten nákup, do ktorého pôjdu Majestic Lions za tohto nepriaznivého stavu. Pozrite sa na to dvakrát Galil, Tech, Deagle, Kalach. No a pokud teď Gunrunners vyhrají tohle kolo, tak nejenom, že vyrovnaný, ale to další kolo, tak by Majestic Lions nemuseli mít na nákup. A podívejte se na to, Kaparzo se mnou jednoznačně souhlasí, proto hned na začátek zabíjí Una a početní výhoda na straně Gunrunners. Ale pozor, protože tamto Russell
Russell double killem, tak to vrací zpátky na stranu Majestic Lions. Hodně důležité kolo a vypadá to, že Majestic Lions tak se budou rozbíhat na ten háčkový site, kde je Shade a Natural, připravený Natural tady v souboji. Už se potkal s hráčem a zabíjí jednoho z hráčů, možná k tomu přidá i double kill. Nakonec to byl Blue, který vyhrál ten souboj, ale Blueovi zůstalo 7 životů, ještě je tady Shade. Shade to Hčko má nachystané správně, nakonec to bylo Railovo Hčko, které zabilo Blue a 2 versus 2. Ale podívejte se na to, kam běží Majestic Lions. Oni měli tolik času potom, co byla plentnutá bomba, že mohli odběhnout až na long. A tohle je strašně těžká situace. To ví úplně všichni, kteří tuhle hru hrají, že tohle se hraje opravdu hodně těžko. Shade jde k zemi, Virgil ho zabil, zůstává Railo proti dvou hráčům, navíc Smoke tam sice je, ale otázka je, jestli to bude stačit, protože v momentě, kdy začne defuzovat, tak ho hráči začnou děrovat do Smoku. Railo to tady zkouší vytáhnout, dokázal zabít jednoho a nakonec i Nio pojistil to kolo pro Majestic Lions. Teraz naozaj krásna zúra hráčů Majestic Lions, vďaka tomu, že byli takto pri tej krátkej z obok strán, nemal šancu Railo nic spravit, sice se mu podarilo zabít jednoho hráča, ale okamžitě přišel pomstichtivý kill z druhé strany a 12-14 skóre pro Majestic Lions a podívejte se na ten nákup Gunrunners. Dokonce Gunrunners, tam ani nejde o to, že mají pistolky, ale oni jsou dokonce i bez granátů, takže když se Majestic Lions rozhodnou rozjet se někam jako rozjetej vlak, tak Gunrunners absolutně nemají způsob, jak to zastavit. A taky to takto vypadá, že Majestic Lions se toho jednoznačně chopí. Ještě jim chybají i defuse kity, které častokrát rozhodují těto kola. A ještě navíc Nio tady krásně zabíjí Rail a to je první opening kill, který jde na stranu Gunrunners. A podívejte se, kde jsou hráči Gunrunners, oni jsou strašně daleko od sajtu a Bčkový site je teď jak otevřený obchod, připravený na to seed, koupit cokoliv budete chtít. Bomba půjde k zemi každou chvíli, 4 versus 5, ale tohle bude strašně těžký retake. A já mám takový pocit, že my tady uvidíme game point na straně Majestic Lions, pokud tady Gunrunners neudělají něco šíleného, jako například to, že Nugget zabije prvního z hráčů, ale ještě spousta hráčů čeká. Podívejte se, kde hráči Majestic Lions jsou rozmístění daleko od sajtu, připravení na to krýt tu bombu za každou cenu. Virgil plus Russell, každý po jednom killu, ale Natural to zkusil vrátit, ale nakonec ne. Majestic Lions, 15. bod na jejich straně. Tudum. Tam chybí ten zvuk teďka kvůli tomu, že se nestartoval zápas, ale udělal jsem vám ho svojí pusou. A toto je D soundpack, jako mám já u seba, Devi soundpack. Dududum. Legendárny zvuk jsme teda teraz počuli v Dio podaní. No ale je tam naozaj matchpoint v tomto momente, ak správne počítate, a vďaka tomu, že aj hore na Mabot krásne ukazuje nové skóre 15-12. No toto bude ešte zaujímavé. A v tomto momente čo horšie, dva Forosby Gunrunners dvakrát musia čeliť najhoršiemu svojmu kolu tohto zápasu. Umiera prvý Natural. Jeden z ťahuňov týmu Gunrunners. Uvidíme, či ešte chlapci budú môcť zapnúť dvakrát. By som si nebol teraz istý, že sa to im podarí. Kapar zumiera, druhý ťahún týmu Gunrunners, predošli turnaj. To není dobrý. Toto nie je dobré, 5 versus 3, 2 Deagle a Čezeta, Čezeta umiera, Nugget je mŕtvý, Railo a Shade teraz musia s Deaglom urobiť zázrak. Nielenže vyťahnuť Karalika, ale vyťahnuť rovno celú žáciu noru, pretože v tomto momente sa zdá, že je z Gunrunners amen. 4, dokonca nie 5, Uno má sice iba 8 healthov, ale ešte stále žije, ešte ho nemusíme pochovávať. Z Gunrunners ešte není úplne amen, ale čaká je souboj s Esubou o tretí místo, pokud, jak si řekl, sa tady nestane nejaká šílená magie. Hráči Majestic Lions už pomalu smieřují na Bčkový site, jak môžete vidieť. A tady je jediný Shade s Deaglem a pokud měl niekdy předvést tu nejvíc highlightovou play, tak je to práve teď. A nakonec nepředvede vůbec nic, protože Russell byl ten, kdo ho poslal k zemi. Takže všechno zůstává na Railovi. Railo versus 5. Vidím to skoro jako na YouTube. 1 versus 5 klač. Ale teraz z ničeho nič odjekel. To asi nebude. Prestrelili nohy Railovi z krátkej molotov, ktorý ho ešte zastihne. A Virgil, ktorý ukončuje toto kolo, tento zápas, túto mapu. A dostávajú sa tak do grand finále. Neuveriteľným spôsobom. Ešte čo sme hovorili úplne na začiatku. Grand finále, Majestic Lions proti Extatus, kto by to bol mohol povedať, kto by to bol naozaj povedal, tak teraz naozaj som zvedavý na analytické štúdio, ktoré si určite na mne zmlsne, pretože už tu vidím Strikera, ktorý sa usmieva a ktorý sa teší a vychutná si tento moment, takže v tomto momente čo na to viac povedať, D, to je neuveriteľné a tá pauza, ten delay musím povedať, že určite trošku zamiešala kartami. A neviem ani popravde, že komu trošku urobila viacej zlobu. Majestic Lions boli taký rozbehnutý, takže človek by povedal, že ich to zastaví. Za chvíli sa zase rozvihlo Gunrunners a začali to dotahovať, dokonce to vyrovnali. No. A pak už to zase chvíli vypadalo, že sa podíváme na tretí mapu, ale nakonec ne. Majestic Lions řekli ne. Nakonec nie. My to chceme urvať. No ale bližšie
Přesně tak, blíže vám k tomu řekne Analyst Desk a Gunrunners teď čeká souboj s Esubou o třetí místo. O třetí místo a my se s vámi znova vidíme v grand finále, takže nikam nechoďte a som teda ještě, já jsem zvedavý, co nám chlapci připravili. Majte se zatiaľ. Tak já jsem se usmíval hlavně proto, že jsem vlastně jsem zahlásil tohle finále, říkal jsem, že to bude Extatus a Majestic Lions. Mám celkově Extatus jako favority turnaje, upřímně řečeno už jenom skrz to, že jsou tady jediní v plné sestavě prakticky nebo v sestavě, se kterou hrají už nějakou dobu. Každopádně, aby jsme se dostali k tomu zápasu, těch prvních 6-3, to je přece jenom docela dost dávno, už je to asi 2 hodiny. Z té části si ale vybavuju to, hlavně to první kolo, které vyhráli Gunrunners. To bylo, oni se snažili fejkovat Ačko, s tím, že nakonec stáhli na B, ale hlavní hráč tam byl Natural, protože ten si počkal, chvíli mu tam trvalo, než zabil někoho na longu, nebo než ho hodně nahitoval, pak stáhnul, pošpalskal si na záda, zabil člověka, co vytahoval dozad a najednou stáhli na Bčko. Tam ještě k tomu Natural dal další frag a takhle se to rozjelo. Víceméně to bylo 4v5 z jejich pohledu. Přesně tak, takže... přesně tak, tam ještě k tomu měli pick proti ním, takže to první kolo bylo cena Naturalovi, ale stejně Majestic Clan se povedlo ze začátku právě těch 6-3. Majestic vypadají dostává, že mají celkově silný CT strany, víceméně na všech map. Jak jsme říkali, no prostě to má zvládnutý ty CT sidy, takže tam není asi víceméně moc co říct. Ke hře Majestic za CT. Za tečka už to bylo trošku jiný. Pěkný situace tam měl Natural s Oskaparzem Avem v pohodě, ale viděli jsme hodně failových situací, třeba nevím, jestli si pamatuješ, když byl na Bčku za těma barelama, nevím, kdo tam byl, ten full out, to je víceméně kolo, které by vyhráli Gunrunners, kdyby to dali, no, takže celkově tam bylo pár docela důležitých misů, co jsem si všiml, Gunrunners nevypadali úplně nejlíp, ale vím, že třeba takový Nugget, i přesto, že nehraje na vlastním gearu, tak nehrál tak špatně, měl tam několik situací, které docela rozhodly kola, nakonec to ale nestačilo, ono Majestic Clans obecně tak vypadají daleko více sehraní, což je naprosto pochopitelné. Říkali jsme, že budou víc taktičtější, víc budou hrát na teamplay, na flash a tak podobně. Konkrétně se mi líbil způsob, jakým hráli situačky. 2v2, 3v3, afterplenty a tady tohleto. Domluvení bylo spolu. Vidět, že jsou domluvení, píkují spolu, když je to potřeba. Píkují postupně, jakoby bejtí na sebe, na druhého, jeden na druhého. Prostě ta teamplay je tam vidět. Je tam hodně vidět, že Uno na ně má dobrý efekt a že je schopný to vést a je vlastně ten správný lídr. Na tom se asi shodneme, bylo to jakože hodně koukatelný. Když to porovnám třeba se zápasem Extatus se Subou na Dustu, tak tam některé ty situáčky byly až jakože nejhorší. To jsme chytali rakovinu všichni, takže...